ještě těch 50%. Ty vole, jste tam, hoši. No startni to už, ne? Jeď. Jedu nahoru, ne? Ty vole! Rimlí. To je piča. Čaj ty no, já jsem nevyměnil tu baterku. Jet. To je sranda jak čip. Rimlí. To je vůl. Zapnem si časomíru. Jo, timer. Co to je? Aha, 6 vlastně. Já zapomněl. Nahoru. Jo, tak. Jako plyn. Jo, tak. Návrh úplně. Dolů. Úplně návrh. Hoši, vy jste dvojka. Však ty to budeš teď zkusit, vole. Však ty, normálně to takhle pustíš, jo? Normálně nic, jenom to pustíš. Tu to chytni a normálně to jenom pustíš, jo? No jasné, vole. Bacha, vole. Dobré. A kde tam pustit? Aha, takže když dám dolů, tak to letí tak. Tak pojď na křidelka. Vyhovada. Doprava. Počkej, jo, to bylo vlastně tak. Nech to! Kurva, To je o to bude věc, kurva, Jura. já vím, no. Doprava. Tak je to závačka, no sám, tyjo. No, tak říkám, ne doleva. No. Trochu. Moc. Doprava, no. Kurva, tak moc. Co dělám? Dobré, tak Počkej. To vypadá jak dva buzíky. Tak právě, vole, proč myslím, že to točím? Doprava. Kousek, jo, dívej, jenom tolik hybu. Dívej. Jenom tolik, jo? Taky milimetry, jo? No. To vidíš, že si to Jo, pohne. já vím. O dost, jo? Ty vole, netoč to, kurva. Au. Doleva. Doprava, vyrovnej to zpátky. No doleva, toď. Co děláš? Moc si to dobře. Nech to šaj ty. Jo, brda, počkej, neřektej se. Kurva, šajtol s jinou piče. Tě chci vidět, kurva, tebe, pičo.